den sváteční svatého Václava jsme využili k tomu, že jsme se pokusili uspořádat, nebo víceméně zajistili jsme pro naši seniory hudbu z Kobeříc, z Kobeřanku. Má to být takové setkání seniorů v naší obce, aby se mohli mezi sebou pobavit a posedět při příjemné hudbě. Každý příchozí je uvítán přípitkem, malou štamprlí slivovice, no a rozdáváme mezi duchodce překvapení takovou malou tombolu, kterou jsme si pro ně připravili. Není to žádná bohatá tombola, ale taková spíš, aby byla nějaká prča. Co vám mám říct, je to výborné, počasí výborné, nálada výborná, jenom ještě nemáme víc vypité. Víno je na stole, víte, a žijem, dnešní domů ještě, do těch 100 let. I starší se umějí odvázat, ne přece? Starší, tak, ne starší, starší. No, bude to hezký, bude to hezký. Hraju dobře a je nám to fajn. Starosta nám to umožnil, až důchodci těž mají jakýsi zásluhu. No, je tady výborně, starosta se o nás dostará, to je v pořádku jako, aby to bylo vždycky tak, jak to je. A kolektiv, aby držel dohromady, aby jsme se měli skutečně jako jedna rodina. To přeju všem olešovským občanům. No, hraje, kapela je super, že? Kapela je úplně super. Krásné, pěkně zorganizované, krásně hrají, pěkně zpívá ta paní. Pan starosta si zaslouží objev, že to tak jako udělal pěkně a že to jsme spokojeni tady. My jsme připravili pro naše seniory malinké občerstvení, každý dostane koláč a chlebíček, je pro ně uvařeno kafe, čaj, no a samozřejmě k dispozici mají naše peklo, kde další členové zastupitelstva je rádi obslouží. Se budeme snažit o to, aby ti naši seniori nebo duchodci, aby byli opravdu spokojeni.